Zinova Balák před lety řekl, že trpí rakovinou. Příčina jeho smrti ale zatím není známa. V minulosti byl Balák odsouzen kvůli hospodaření lánské obory. Miloš Balák začal pracovat u lesní správy Lány na konci roku 2013. Už o 2 měsíce později obsadil funkci ředitele. V roce 2023 se v jednom z rozhovorů pro televizi Nova svěřil, že má rakovinu. Já jsem v zaměstnaneckém poměru, jsem ve stavu nemocných, mám rakovinu tlustého střeva, takže se vlastně léčím v nemocnici fakultní na Karlově náměstí. Já jsem s ním nikdy neměl žádný problém. Naopak si myslím, že on ty lesy tady pěkně vyčistil. Podle mýho názoru on špatný nebyl. On se tam o tu lánskou oboru staral. Balákovo hospodaření s majetkem lesní správy Lány se ale nelíbilo policii a soudům. Třeba za ovlivnění 200 milionové veřejné zakázky na odvodnění svahů v lánské oboře poslal soud Baláka na 3 roky do vězení. Prezident Miloš Zeman mu ale udělil milost. V roce 2022 Miloš Balák na svou funkci šéfa lesní správy Lány rezignoval. Řadovým zaměstnancem ale zůstával dál, a to až do minulého roku. Policie řešila také třeba údajně nevýhodnou smlouvu na prodej kamene z obory, anebo traktor Balákovy manželky, jehož opravu měla platit lesní správa. Pochybnosti byly i kolem bazénu, který si Balák na pozemku Hradní Hájenky, odkud se dlouho nechtěl odstěhovat, postavil a následně ho chtěl prodat. Bazén už ze zahrady zmizel. Policie ale ještě v lednu řešila další kauzu týkající se neoprávněného nakládání s chráněnými živočichy. Jan Mareš, televize Nova. Prezident Petr Pavel vetoval návrh na zvýšení platů ústavních činitelů. Nelíbí se mu způsob, jakým se zákonodárci vypořádali s nálezem ústavního soudu, a kritizoval i to, že má zákon platit zpětně. Jeho veto ale mohou poslanci nadpoloviční většinou ve sněmovně přehlasovat. Platy vrcholných politiků se měly zvýšit téměř o 7% už od ledna. Novelu zákonodárci ale nestihli projednat včas. Teď se Petr Pavel rozhodl, že příslušný zákon, podle kterého mají účtárny peníze začít vyplácet, vetuje. Aktuálně přijatý zákon navržený vládní koalicí je do značné míry opět jen přechodným řešením na dobu volebního roku a neřeší nežádoucí rozevírání nůžek mezi mocí soudní na jedné straně a mocemi zákonodárnou a výkonnou na straně druhé. Provládní prezident překvapil tím, že poprvé vlastně se k tomu postavil skutečně čelem. Pan premiér si dal na billboardy chaos nebo prosperita, tak propaguje svůj chaos a co bude dál, snad nikdo neví. Předložený návrh je výsledkem velice komplikovaného schvalovacího procesu, na němž se mimo jiné podepsala i zcela nekonstruktivní opozice. Nedokáže si dobře představit, že v současné situaci je možné dojednat a schválit lepší řešení. Za špatné řešení ale Pavel považuje i opoziční návrhy na zmrazení nebo oddělení platů soudců a politiků. Prezident Pavel bohužel nevetoval zákon z důvodu nemravnosti, ale z toho důvodu, že šel na ruku soudcovské lobby. Největší problém je v tom, že ten zákon naprosto nerespektuje nález ústavního soudu z května loňského roku. Potom jako druhá největší formální výhrada spočívá v tom, že vlastně je retroaktivní. Prezident republiky se měl podle novely přijít od nového roku měsíčně na 365 000 korun. Premiér pak na necelých 300 000. Řadový poslanec nebo senátor by si pak měsíčně polepšil o 7100 korun. To soudcovské platy se v porovnání s loňským rokem měly zvýšit o méně než 1%. O novele, podle které měla nově dostávat plat i manželka prezidenta, budou zákonodárci hlasovat zřejmě na začátku března. Marek Bruna, televize Nova. Vlna respiračních onemocnění v Česku je stále na vrcholu. Počty nemocných stoupají hlavně mezi dospělými. Navíc ve velkém znovu přibývá i nakažených černým kašlem nebo tuberkulózou. Chřipka a respirační onemocnění. Chřipková epidemie je stále v plné síle a ani Bůh nás před nemocí neochrání. Ví dobře třeba tato jihlavská řádová sestra čekající u lékaře. Jako v krku mě to bolí, v krku a chraptím, takže uvidím, co to bude. Nemůžu se zbavit teploty. A nejvíce nakažených už není mezi dětmi, jak tomu bylo třeba před 2 týdny. Nemoci se šíří hlavně